Mám tu jedno takové pojednáníčko o světě a o tom, jak to tady je. A já nebudu, budu. Prostě já to řeknu jinak, na nejinak prostě. Já mám totiž, možná jako si říkáte, že jsem takový jako prostě blázen, že jdu jako po panu Baťovi, jo. Jenže pro mě, já po tom, co jsem vlastně začal analyzovat Baťovu mysl, mám to na Facebooku, někde to tam je, možná, že to má Zuckerberg v zálohách, tak jakmile jsem zjistil, že pan Baťa je rozebíratel českého národa, rozebíratel a naobíratel, tak mě pak došlo, kam pan Baťa zatáhl celý svět, jo. Kam pan Baťa zatáhl celý svět. Takže lidi snili o počítačích, které budou poskládaný pomocí chemie. To byly český sny. To jsou český sny. Protože Češi to mají v jazyce. V nich to zní a v nich se to rozezní. A Baťova logika nechala vzniknout strašně moc prostě perverzů, který se snaží prostě svět naobírat. A proto byla válka. Protože manipulace se sexualitou žene člověka do neštěstí. A možná, že to králům tenkrát jako nedošlo. Možná, že to králům jako doopravdy nedošlo. Že vyrobějí prostě svět, ve kterým se budou chtít lidi svět a kterým vlastně dojde až po úmrtí, co provedli a co dovedli. To znamená, že tady lidstvo, to posraný lidstvo, jenom tlačí lidi do hrobu a pak jim teprve dochází, co se stalo. A v ekonomice je strašně nádherný příklad. Pesticidy. Jo, pesticidy. Prostě. Už v 17. století se zkoumalo, jak pěstovat zeleninu, aby nebyla napadaná s škůdcema. Jo. Oni mi to tam, teďka mi tam někdo napsal nějaký Slovák, že prostě, že má prostě kontakt na nějaký Jižní Sudán. A tady už se v 17. století zkoumalo, jestli dát řepu, mrkev, brambor, jo, cibuli, řetvičku, nebo jak to tam nakombinovat. Zkoušelo se strašně moc polí, zkoušelo se strašně moc kombinací, jak se vyvarovat prostě co největší nákaze prostě zeleniny. Jo, a co největšímu prostě jakoby nářezu ze strany škůdců. Jo. A teď si vemte, že tohle byl normální proluxusní svět. Tam lidstvo šlo. Mělo objevit kombinační televizor, kombinování obrazu, mělo objevit prostě strašně moc věcí. Strašně moc věcí. Mělo i objevit ten list na prvky. Všechno tohle lidstvo mělo objevit. Ale někdo se rozhodl, že lidi vychová tak, že jim to dojde až potom. A proto se tady rozbíjí atom. To je divný verš, ne? Není to na divný verš? Říkám. Lidstvo se vychovává, aby mu to došlo až potom, a proto se rozbíjí atom. Není to takový na divný verš? Takže psychologii davu se dá říct jediný. Já jsem teďka tam psal na Facebooku, jak si ten kluk odmontoval ty okna a odvez je, jo. A ta policajtka tam jako šla s tím, že má v ruce zákon, že zákon zakazuje majiteli věci si ji odníst, jo. Tak v tu chvíli mě vlastně došlo, že tady náš právní systém je celý postavený špatně. A proto na to tady jdou poliši zdatně. Protože my jsme si ty policajty naponižovali tímhletím. A myslím si, že nám vládne na obrovský zločinec, který to tady takhle navymyslel, protože nechtěl, aby lidi skladnili domy, stromy, továrny, zdroje. Prostě, aby se ekonomika točila.